Tak já se jmenuji Jaroslav Hudka a já jsem písničkář už přes půl století. Já to písničkářství už od začátku beru jako svou vlastní cestu, na kterou jsem přišel vlastně omylem. Já jsem chtěl být tím malířem, že teď v 67. mě fajt, jsme se potkali, já jsem zrovna zdrhnul ze školy, mě přemluvil, že budeme písničkařit a ta, řekl bych, ten nával vznikající svobody, ten byl tak báječný a ty 60. léta a všechno bylo poprvé, že Beatles byli poprvé, Rolling Stones, Dylan, to začínalo. Ten svět se jakoby otevřel, všecko bylo možné, vypadalo, tak jsem si říkal, proč bych, jsem si koupil kytaru, začal učit akordy a začal jsem psát texty, fajt říkal, já budu psát muziku, to taky předtím nedělal a rozběhlo se to. A v té době to běží, no. Je říjen, slunce pozdě vstalo, ignorovalo, že je chlad. Červenou z jablek vykousalo, je podzim, slunce už má hlad. 75. měli za to, že už mají uklizíno. A teď jim tam proběh nějaký zpěvák, takže já jsem dostal paragraf hanobení hlavy státu, rasy, národa a přesvědčení. Vážná věc. Klidně jsem mohl sedět. Akorát 8. května Husák se stal prezidentem a udělil jakousi amnestii, která padla taky na mě. Takže to celé prostě pak se přesunulo do Prahy. To už jsem se znal s undergroundem. Já jsem v té době nevěděl, že existují, to už jsem potkal disidenty. Ten 75. rok byl rok setkávání. Být symbolem revoluce znamená, že vždycky toho 17. listopadu se něco objeví v televizi. Ale ne, žije se mi s tím fajn, protože to je taková zázračná věc. Při takových režimech, když ty kumštíři nebo tyhle ty museli zdrhat, tak potom se většinou vraceli tak jako pokoutně, depresivně, v Německu bylo hodně sebevražd. Já jsem na tom západě nepočítal, že bude návrat, protože tady to nevypadalo, že se to zhroutí, oni byli silní. A najednou se to takhle jako sesypalo a já jsem chtěl být u toho. První volná letenka byla 25. Takže jsem nasednul, ani jsem moc nepočítal s tím, že mě pustí z toho letiště. Měl holandský pas bez víza. Jsem nevěděl, že letná. Takže to zřejmě mělo vliv, takže po 5 hodinách mě pustili, odvezli na tu letnou a já najednou jsem byl písničkář, který se vrátí rovnou na to největší shromáždění z písní, která jako by v pravý čas na pravý místo byla ta pravá. Krásný je vzduch, krásnější je moře, krásný je vzduch, krásnější je moře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Píseň nepředělává dějiny, ale umí je spolu prožít. A my jsme tam ten moment vlastně všichni prožili tuhle tu píseň o svobodě. A to byl tak jako pohádkový a radostný návrat. On Havel mi pak ještě říkal, když jsem dospíval, jak to není koncert, my sundáváme vládu. A já jsem si to nenaplánoval, já jsem jenom chtěl být u toho a ta historie si toho budíka nařídila, že teď se to stane. Nějakou dobu se zdálo v 90. letech, že vlastně žádné výzvy, které by se mě týkaly, jakože nepřicházejí. Ale najednou jsem od toho 2006, kdy jsem znovu začal psát, najednou jsem ty výzvy začal cítit. A to nejen, že do těch textů se má dostat krajina, poezie, nějaké hloubky. Já nejsem schopen psát kdekoliv. Což jsem v 70. letech býval, protože nic jiného nešlo, ale teďkon já vlastně potřebuju hezký prostředí. Takže jsem 10 zim před covidem strávil v Indii a tam jsem prostě měl ten klid, kdy jsem byl schopen se nějak otevřít a nechávat ty témata přijít a vidět, co z toho leze.
ale ono je to, řekl bych, návrat do dějin. V ty 90. léta to bylo takový vlastně hrání si jakoby na písku nebo otevření nějakých záklopek, kudy takový ten odpad ze západu přicházel. Ale si myslím, že teďko zase začaly dějiny a ve chvíli, kdy se dostanou dějiny do pohybu, je to výzva. Tu mladou generaci, nebo už vlastně druhou generaci po převratu, musím se přiznat, že nesleduju, protože nic tam odsud nepřišlo, co by mě oslovilo a je fakt, že já sám to aktivně nevyhledávám, protože tak trošku mám hodně starostí sám se sebou. Ach, moje lidičky. Já vám nerozumím. Myslel jsem, že duše je největším bohatstvím. Umět si trochu hrát, mít pěkné věci rád, dívat se na mraky, z louky se radovat. Podivně promlouváš, mladičky řečníku, však jenom zmoudříš a poznáš svoji mílku. Od nás starých se uč, my zkušenost máme za byt a za stravu, za oděv děláme. Ten písničkář musí mít nějakou osobnost a nějakou hloubu a k tomu potom může přijít něco přímo politického. Jináč i ty, co nejsou o politice, vlastně tak trošku tou politikou jsou, protože je to samostatné myšlení. A není to komerční, že to komerční, co se sveze tak, aby to mělo úspěch. Tady není požadavek úspěch, tady je požadavek plnost té věci. No tak nikdo z nás není ani Bob Dylan, ani Donovan, ale pro mě jako velký jména je ten Vláďa Merta a Vlasta Třešňák. To jsou pro mě jako velký písničkáři. Samozřejmě ten těch 74 už není přesně takový to místo, ze kterého se dá dívat nějakých 30-50 let dopředu. Ale ne, dokud budu vitální, dokud budu žít, fungovat, tak prostě míním vystupovat, míním každý rok pořád psát. Já si neumím představit tu pauzu, kterým se říká penze. Že já sice jsem penzista, jezdím zadarmo tramvají v Praze a beru nějaký důchod, ale tím bych neuživil děti a vybral jsem si tohle, a takže to je mé bytí i mé živobytí. No. A v tom míním pokračovat. Jako už není čas začít s něčím jiným. To jsem už pochopil taky v té 50, kdy jsem chtěl změnit směr bytí, ale ano, jdu dál. Co je všechno?